Kde pak je?
pohádka se natřásala a poskakovala, jako by měla nožičky. Ale neměla jen nožičky, měla i čumáček. Ale podívejme se, vždyť to je krtek. Tady mě máte i z poklady, které jsem našel v hlíně. Kulička je lepší než hřebík, zrcátko je lepší než kulička, ale ze všeho, ach je, nejlepší ze všeho by byly kalhotky s velkými kapsami. Do těch by se mi vešlo věcí, ale kde jen bych takové kalhotky dostal? Myško, počkej, Myško, bydlíš v chaloupce u lidí. Jestli budeš vědět, kde bych dostal kalhotky s velkými kapsami. Hihi, kalhotky? Od já se nestarám. Já takhle sír, nebo cokoliv. Thank you.
země plátno nevyroste krtku, co si myslíš? To mě musíš nejdřív vyprát a svázat do otýpku. Kvak, kvak, co pak mi děláš krtku? Jdu na očitlen, bude z něho plátínko. Kvak, pomoči, často jsem jela na očitlen. Víš, že ti pomohu.
tady. Kde pak asi je? Ježku! Ježku! Ježečku! To jsem si mohl myslet. Ježek spí a neslyší. Ježku! Ježečku v krabojce! Co se děje? Ježku, dovol mi, abych na tvým podlinám pročesal tadyhle ty rozlámané stonky. Tak pojď sem a dělej rychle, nebo ti usnu. Thank you.
a vpravo vzad. Spařit, poskok, zahařit. Do dřepu, hop a klid, zpátky styk a postavit. Čelem zad a znova. Připravit, pozor, vzad. Předpařit a vpravo vzad. Spařit, poskok, zahařit. Do dřepu, hop a klid, zpátky styk a postavit. Thank you.
Thank you.